Jsme na Hvězdoslavovo náměstí, tady na Holubou. Podhradě, to je bývalá Vidrica, tu byly prostitutky, teraz to už nic není. To je cesta na hrad, peši se tu dá vyjsť. Dom svatého Martina, to je původně slušosti. Ten tam je německá ambasáda a za něho je americká ambasáda. Park na Jaroslavu náměstí. Opuštěme podhradě. Christian Arne Andersen. Americká ambasáda, zablokovaná ulice, aby tam nemohlo prísť nějaké nevhodné auto. To je teraz pripravené na Silvester, umelé klezisko a všetko pred Národným divadlom.